Hejo, já jsem Šadrana, vítejte zpět u Pixelman Jotto s Getfinerem. Ave já. Tak, a my se vydáváme do nových dobrodružství, do Mount Mortar. Hej, zuby ti, ty mi chyběly. A mě spíš chyběla Night Vision, ty já vůbec chybí Night nevidím. Vision, protože... Hele, já jdu za teď tím maníkem. To vypadá, že nikam jde. Vypadá, že ví, no. O, je to tady. Night Vision je zpátky. Oh, good. Tak, teďko akce nacházení Pokémon. Nějaká rychlá akce. Jo, no. Vidím tady žebřík, který má teda port na spodě. Já jsem nenašel hromadu Geodudu. Já tady vidím ty level 14 a říkám si, to nemá smysl s tím jak extra bojovat. Ale nějaký tady Machamp, teda Machop. Machop? Mhm. Čověče... Tamhle vidím Marilla. První Pokémon. Jo. Eater. Teda Ether, sorry. Ether. Ano, ať to říkáme správně angličtinářsky. Jo, no, je to tam Ether. Ether. Tak, já jsem teďka někam vyběh. Nevím, jestli mě to hodilo na začátek nebo někam jenom, ale zvyšly se teďko levely. 29 teďko. Já jsem zatím Ether nenašel. Našel jsem Defense Skrull. Defense Skrull. Mm-hmm. Já tam nevím Pokéball, ale ještě vymyslím, jak se k němu dostanu. Tady vůbec nic není. Ještě na něj, ten je můj. Něco jsem dostal, ale už jsem to měl u sebe. Třískni ho přes ruce. Měl bych. Já bych typoval Ultra Ball, hele člověče. Hele, Ultra Ball je možná... Už jsme jak dál, takže by nám to mohli dát to něco takového dávat. A nebo Hyper Push, to by bylo taky fajn. Tamhle vidím další Pokéball. To se bude hodit potom na elitku. Jo no. Ty levely 17 tým Aqua, nebo to nejsou tým Aqua, ale... Elixir? Hej, kde to hledáš prostě? Proč já nechodím s tebou a blomcám tady sám a nikdy nic nenajdu? Protože toho potom najdeme víc, ne? Když chodíme každý sám. No právě že ne. No právě že jo. Potom projdeš ne, víc a potom víš, co tam bude. To je tak, že ty toho najdeš víc a já najdu úplný prd. To není pravda, víc si posledně taky našel něco, co já jsem ani nenašel. No to výjimka jedna. Taky ten X-Attack nebo něco takovýho. Myslím, že ti hrozně chyběl, že jo? Jo no. Tak to mohly být peníze navíc, že jo? No asi stovka. To se potom projeví, hele, později. Určitě. Tak já jsem zase na té úrovni, kde jsou levely 14. Já jsem tady taky, já jsem se ještě nedostal jinam, protože já nevím, kde je ten portal. Tam jsou žebříky, který vedou jako ke stropu. Tak to tamhle ty jo. Třeba, možná, pravděpodobně. Zkus to. Zkusím. Hej, ne, to je troll! Já jsem se to nemůžu přeskočit a on to přeskočil. Ježiš. Max Potion. Neviditelná věc. To by se hodilo. Jo no, to je docela dobrý. Jsem našel další žebřík. Jsem našel ty ke stropu. Já jsem našel nějaký do podzemí. A tady hnedka Pokéball. Už si myslím, že jsem našel tebe. Je, mám Ether. Cool. Mám lák. Jsi tady našel nějakýho maníka s kvělávou. Jej. A další Pokéball. Ale určitě to byl Yoda, ne? Jo no. Hyper Potion, nice. Kde to sakra hledáš? Já mám lagy. Ok, já mám další Pokéball, když ty máš lagy. Max Aether. Teda Aether, sorry. Aether. Správně anglicky. Mhm. A další Pokéball. Za správnou angličtinu další Pokéball. Jak bylo, jestli jsi viděl někdy ty večerničky kluky z plakátu? Kluk z plakátu. Jo, asi už někdy tak dávno. Tak tam vždycky bylo na tom plakátu napsáno za správné, nebo za dobré vysvědčení knihu, tak... Cool. Za dobrou angličtinu další Pokéball. To jsou 300, ty, když si koupíš dobrou knihu. No neber to. To dneska jo. Tenkrát to stálo 2,50. Jak jsem našel Full Restore. Jinak jsem našel Machoky. Nice. O, Pokéball. A další elixír? Hej, dává mi to nějaký věci, tohle byla asi revive. Já bych si mohl zapnout ten chat, ale mně se nelíbí, jak mi to tady bliká jak stroboskop.
Tak to radši vyplej. A bys to mohl dostat, že třeba epileptický záchvat nebo tohle, co bys pak se mnou dělal? Jo Oh, no. rare candy. Bych ti potom ještě musel zavolat nějakou záchranku nebo něco. Hele, tady to je na konci, to je jeskyně úplně ideální. Tady jsem mal nějaká věc. Nějaký karbos. Tady někdo vyhodil. A dostal jsem ještě jeden, to dvojitá dávka karbosu. Wow, karbosy, to Je se on hodí. čo? Za 4900. To je peněz. Jo? Peněz jako šlupek, nebo šlupek jako peněz. Dragon Scale! Peněz jako ultrabal. Máš Dragon Scale? Ne, ne, nemám. Kde jsi to našel? Já jo. Kde jsi teďko? Kde Víš, jsi? jak byl, po tom žebříku nahoru, tak tam byl dozadu takový velký portál. Aha, Takový ok. hodně velký. Jo, Tak tím portálem tam jsem byl. a proběhneš tu kejvku a je to tady neviditelný, člověče. Na těch vrchých kopečcích. Dobrá, dobrá, dobrá. Jdu tam, jdu tam. Mám misi. Najít dračí šupinu. Za to ty mi pomůžeš taky určitě potom něco najít třeba. Je, ok. Kdybys hledal tady vstup do země, jak je to na tom prostředním patře? A Prostředním, jo. je to takový useklej žebřík. Tam jsem našel Aha. asi 6 věcí. Jo, tak tam mě asi třeba pak dovedeš. Já jsem teďka zase někde zpátky. Tak já se asi sem, čověče. Au. S nima čoku, neper se. Jsem na tom patře s dračí šupinou, jo. Aha. Tak někdy však potom vyvedeš tam, jak se vychází. Za Jo. oplátku. Já jsem Ať teď ukážeš. kolonu o jedno patroníž. Doběhni za mnou tady. Už běžím nahoru. Tamhle se nám červená jeden growler. Co je tohle? A tu už mám. Tak, teď jsem u toho velkého portálu. To je dračí šupina, to je ončo, to je ončo. A jak dlouho jsme ji hledali, že? To já si myslím, že bude v tamtý knižce, jak se tam vyskytovaly ty sídry. Nebyla. Tak. Hej, stojím na druhé straně toho portálu. Tamhle, stoj, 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 pojď za mnou, A, pojď to za jsi mnou. ty. Dobrý, jdu za tebou. Hurá! Já bych chtěl Upgrade vyskákat na, týmu. nahoru. Třeba. Okay. Takhle jsem tady, hele, tady něco neviditelného, už to mám. Nemám. Nevadí. Funestor. Tak, a teďka musíme tamhle. Okay. Semka. Teď tady za mnou. Zase přeskočíme semka. Jsem ti na patách. Tamhle na ty žebříky. A tady u Mačoka. Oh baby. To je ončo, tak já jsem hotový. Já můžu tady zapíchnout tuhle epizodu, ta byla úspěšná, výborně, děkuji, že jste se na to podívali. Rare Candy, tak je dobrý. No Tak. vidíš, jaký jsem ti ukázal, tady jdu. A teďka jdeme někam jinam. Teď jdeme dolů teda. Teď zase já následuju tebe asi. Tak jo. Já akorát se kouknu na tady ten Pokémon, jestli ho náhodou nemám. Max Potion, nice. No, já už jsem to tady probral. Tohle to patro mám zrovna prohledaný. Jo, a kolik zhruba tak věcí jste našel? Tak čtyři. Ok, tak to myslím, že mám. Tak. Takže. teďka kam? Tamhle za Teď tebou jsme už teda v vidím. tom prostředním patře. Že nejdřív si musíme jít nadolů. Nebo teda ještě tady musíme dolů. A nevím, jestli tady potom odsaď vyběhneme, protože tady to vypadá jako východ. Ale Aha. nejdřív teda pojeme dolů. Takže portálu. A Ty bojuješ. bacha na rovtatu. No dívám se, že mi to hnedka vyskočilo, jako jestli tě chci sp... Au, Geodude mi tady dává podle mě. Tak a tamhle to je ten žebřík. Aha, na ten jsem se spoda nemohl dostat. Nebo který žebřík? Tady ten, přímo, tady nahoře. Tak to je jiný. Akorát otázka je, jak se tam dostaneme. Jo. Takže já jsem se tam pravděpodobně dostal z druhé strany. Možná, že to bude tady vít. To bude. Kudy jsi šel? A tady dozadu. Pořád dozadu, Možná, nebo? že to tady vít nepůjde. Podle mě jsme to podělali, protože tam je od toho ten pomocný žebřík. Pojď se podívat, pojď za mnou. OK. Já jsem to teďka vymyslel. Já myslím, že to je jenom žebřík dolů, ne? Ale já myslím, že tenhle ten žebřík, když se podíváš, že bys nedá se pomocí toho vyskákat nahoru? Asi ne. Já myslím, To je že ne. blbost. Tady odsaď se to taky nedá, čověče. Profesionální parkourista? No, přesně tak.
povoláním syn a koníčkem parkourista. Mhm, jasný. Tudy se to nedá nějak přehoupnout dozadu? Možná, že tamhle? Já nevím, já jsem tam došel z druhé strany a určitě to je ten žebřík. Aha, tak já jsem asi nahoře, čověče. Tohle vypadá na něj, ne? Jop. Tady ještě Pokémon, když tak. Ultrabal. Kde, kde, kde? O, tak nepohrdnu. To je močo. To je už ušetřených 500 nebo 300. 12. Nebo, když jsou asi levnější. Ve Fire to by bylo 12. Ještě k tomu. Tak, hej, někde mě to vyfluslo, jo, tamhle ti to vyfluslo taky, tak jdem spolu. Tady je teda hromada věcí. Zatím jsem neviděl ani jiný, jo. Tady je pořád ten Yodat, jo, kterýho jsem viděl poprvý. Dolů, má to cenu? Jenom tady neviditelná věc, kterou jsem přehlíd pravděpodobně. Max Revive. A teďko on jenom jdeš tady podél zdi a nejdeš hromadu věcí. Podél zdi, jo. Jedna je tady. Hlavně zády ke zdi, že jo. Tak aby si měl na levý straně, tak to tak doporučuval. Tady byla taky jedna, yep. Jo, Max Ether. Tamhle na... Promiň, Max Ether. Je to tam Ether. Ether. Jo, tady přes vodu je další. Tady je to bohatý, tyjo, člověče. Tohle ani nevím, co je, ale něco dostávám. Ale musíš říct, že jsme bohatý, jsme nejbohatší, tyjo, nikdo nás nemá. Jsme bohatý. To je jenom ten zvuk, že mi to dává, víš co, toho, ty nejty věci. Mm-hmm. To mi stačí. Tak a nevím, jestli tady bylo ještě něco. To je jedno, jdem. No a takový pocit, že jsi mě tady řekl, že to, že jsi našel tu šupinu, že jsem to tady zabalil. Možná ještě podívám tady přes ten vršek. Já jdu s tebou, protože ty tam určitě něco najdeš a mě by to pak mrzelo, kdybych to neměl. Jo, tady jsem ještě našel ten vlastně, ok, tady jsem byl. Tady přes vodu je Karbos. Jo, tak pro ten si já jdu, ale. Mhm. Třeba tam najdeš ještě jeden na zemi, hle, jako já. On tam jeden ležel, jo? Jo, no. Ha, tak to je Free Carbos, no. Mhm, jsem říkal, tyjo, tak 4900, to je ono. Normálně necháváš ležet, víš co? Že jo, pohodě. Tohle a odznaky zahazuješ vždycky. Tak, a to bych teda označil, že je zhruba většina věcí, takže bych se asi odsaď dostal pryč. Tady tím žebříkem nahoru, ne? Kterým? Tady tím vzadu. Tady tím vzadu? Tam jsem nešel. Myslím, že to asi vyjde úplně stejně, jako jsme byli. Myslíš jo? Já nevím. Zkusíme. Schválně. Jo, to mě vykoplo tady. Koukáme se na druhou stranu vodopádu. Tamhle je východ. Tam nahoře vlastně jsme teď byli, že jo? To je, tam jak byla ta šupina, ten portál. Takže tamhle je východ, tam pravo. To je východ, jo? Takže se podíval nalevo. Tam je cenuka na zdi, no, takže předpokládám, že to je východ. Je tady... Aha, tady je bariéra. Je tak... Tak, OK. Aha, tak tam se... Já tam vidím tu neviditelnou věc, tyjo, co jsme tam nechali. Já to chci. To nás týzuje strašně. Tak tady to předpokládám, že je východ. Ono mě ta... Aha, OK, tak... Aha, Jo, další bariéra. A dozadu támhlet. Tak ještě jedna cesta. Ještě jedna cesta, která by někam mohla vést. Jo, teď to vypadá jako východ. Třetí východ ze tří. Tři ze tří. Jej. Jsme venku. Asi jsme někde, hele, možná, že bych se tady rozvínul. Stejně něco nenajde. Ale netypoval bych, že tady to je východ úplně. Nevím, tam je žebřík. Hej, tady je neviditelná věc. Na té skále. A kde se? Jo, tam. Tady. Okay, vidím to. Pod tou skálou, kde proud řeky sičí. Max Potion. Hej, zase nový song. Asi dobré jak svině. A už to tam čimuješ. Jinak teda na té skále ještě tady je Heracross, tady je nový Heracross. A už na mě útočí. To je dost dobrý, člověče. Dej ho do Wonder Trade, ať zase je z toho někdo šťastný. Tak, je, ta hudba je dobrá. Tady se dostáváme na cestu do Mahagonového města. Mahagonové město. Ale hle, já než tam půjdem, tak já se ještě podívám jednak tady do té jeskyně. A jednak se podívám ještě potom nahoru na ten kopec, tam byl žebřík.
Vůbec nevím, o jakém kopci mluvíš, ale OK. Ten kopec, z kterého jsme jako vylezli. Já jsem se ohlídnul a tam byl žebřík za záda. Za zádama. Takže očekávám, že tam je něco důležitého. Já bych předpokládal, že jako asi bychom mohli taky najít to jezero. A tam teda červená šupina by mohla třeba spawnovat toho Gyarodose. Tak tady sem nemůžu. To je bariéra. Jo, tak tady je bariéra z tady té strany. To asi bude zevnitř. A nebo to tam má nějaký admin, tyho, aby se mohl dostat nahoru. Jako jaký hacky. Live hacky. Třeba si ze sebe děláš srandu, hele, vypínáš si kreativ na schvál a potom teda to řeší takhle. Tady začne najednou těžit stromy, ty dělat si žebříky. A hele, stadion, nice. To nebylo daleko to město. Ne, ale mě tady máš člověče jeden bodec za kterým. Já mi se dělám prostě. Vážně? Ne, vůbec jíspo nedělám. To se řeš ho. Já mu ukážu, jak to ve světě chodí. Tak, ledový stadion tady. Takže první věc, tyjo, nový město, prohledat úplně všechno. Aha, magnitu 4, super. To je ten nejnižší. Ten nejnižší, já vím, nižší ani nejde. Rip. Aspoň teďka ta šestka tam padla. Choice packs, To bych chtěl. Tak co, už našel nějaký věcičky? Ještě ne, našel jsem tady shopkeepera. Teprv. Někde tady určitě bude... A shopkeeper má teleport do sklepa. Do sklepa, někde tady musí být Team Rocket Hideout. To asi bude ono bych, hele, typu. Půjdeme udělat pro ně stadion, nebo ne, uděláme ještě Hideout, ne? No, teoreticky se tam můžeme podívat. Ale já teda nejdřív proběhnu to město, co tady najdu. Jo, určitě. A vypadá to, že tady najdu cestu do dalšího města. To je cesta do dalšího města, tohle je nějaký chudý město. Jo no. Jo no, tady už je ledová stezka. Ledová stezka vede přes, do toho posledního. Který má dračí typy. Cool. Se potom vyplatí mít na ně nějakého pokémona, který by mohl mít třeba ledový útoky. Hodilo by se. Který by se vyvíjel třeba pomocí dračí šupiny. Aha. To by mohlo být. Já se jenom ještě podívám tady sem, co tady píšu. Jezero hněvu. Lake of Rage. Bacha, abysme to tady nerečkvitli. To je jasný, hele, to jak se namočíš, tak rečky, hele. Hej, ten soundtrack je tak boží. To je člověče, normálně si ho nahraje, dávej ho do každého videa, můžeš ale dělat to, že hraje pořád. Hej, já to asi budu dělat, ale to je tak dobrý. Čau. Nazdar. To byla taková divná oblast, ne? Pár joudů, který mají kolem levelu 40. Aha, na těch se bude dobře expit. Tohle je ulice číslo 43. Tady je 43. Nějaká budka, ve které je televize, ale není nic. To jsou sičáci. Už to někdo vybral. V pozovkách televize. Ano, s velkou představivostí. Tady máme jednoho Weasleyho. Jde do tebe? Ne, právě že ne, to je jenom, že mi řekl, že se jmenuje Weasley. Čověče, tady máme obrovskýho Gyaradose. Tady máme obrovskýho červeného, jo, to je Gyarados, já si myslel, že to je Magikarp. Magikarp uvaří dole. Okej. Okay. Hele, myslíš, že uprostřed toho jezera něco bude po těch letínech? Předpokládám, že jo. Já jdu ještě okolo. Tady ještě je další trenér. Já jsem ještě nic nenašel v tadyto městě. Ne, vůbec nic, čověče. Jsou chuligáni. Nevím, jak to ve světě chodí. Chtějí ubrat dvou věci, ty. Já se jdu podívat na toho Gyaradose, třeba se na něj dá nějak vyskákat. Jo no. Nebo se do něj dá třeba vlézt. Našel jsem Pokémon. Choice Packs! Hoši! Bingo! Kde jsi to našel? Ding, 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 ding. Když se otočíš, tak já jsem tady u břehu. Ha, tamhle. Jum. Tak jo. Tady, když půjdeš takhle, tady té straně, jak tam narazíš na Pokéball.
Ty krásu, to je asi nejlepší věc, co jsme zatím potkali, podle mě. Já jako určitě je dobrá, ale já ji neznám. To Se přiznám. zvyšuje speciální útok o 50% tvým útoku. Akorát, že tě to zamkne do jednoho útoku. What? Že používáš jenom jeden? Ten, co použiješ první, jak potom nemůžeš použít žádný další, dokud tady toho Pokémona nevidíš. Aha. Jak jsem teda našel Secret Power. Kde? TMko. A taky, jak jsem šel teď teda Na druhou stranu. na druhou stranu po okraji. Já tady skáču po Garadovicově a myslím si, že to asi není ta nejsprávnější cesta. A našel jsem ještě Hidden Power TMko v domě. Tak chodíš tady po okraji, potkáš barák. Tady je další Pokéball. Secret Power, jo. To je ončo. Chodím po okraji. Tady nevyskočím. Tak tudy. Tady barák. Vnitř. Na stolečku v Africe stojí Hidden Power. To je ono. Tak a to Ah. vypadá teda, že je skoro všechno. Já jsem četl si tady od toho velkého gradu se sliboval víc. A ty jsi byl teda u něj? No jako, ještě se mu můžu zajít podívat jako pod pusu, ale byl jsem mu na vocese a Aha. nic tam jako není. Já takový pocit, že k puse mu vedla nějaká cesta z Lekníru. Podle mě by tady ty lektiny nebyly jen tak zbytečné. Hele, tamhle, přijď se podívat. Tady borec je se spawnul. A je to Gyarados? Je tady boss Legendary. Oh, a já ho zkusím asi vyfajtit, ten co tady zmizí tenhle Yoda. Je tohle. Ne, to je 64 levelový ten, ne? Gyarados. Je tohle. Myslím, že on má toho Gyarados. Ne, ten Yoda má tady polivědla. Já myslím toho druhého, toho legendárního bose. Já si myslím, že jo, akorát nevím, jestli mu ho seberem teda. Tak to asi mohli sebe, že ho má on, tyjo. No, to... A já jsem vlastně, já mám amulet coin dokonce nasazený na příborníkovi. To je dobrý nápad, člověče. Tak já už mám věci teda na všech teďko. Já teďka nemám nic na Magnemitovi, nevím, co mu mám dát. Ty choice packy třeba. By mohly být dobrý. Třeba aspoň mi to uvolní jedno místo v inventáři. Nebo na Lakazoma je to taky docela dobrý. Říkal, že to zvedá speciální útok, nebo ten? Speciální. Speciální. Aha, tak já Tak ho jdu, už ho dostal teda. level 75 je shiny a vidím teda velký prd, protože... 75, ten druhý bude si na 64. Oh! Co se stalo? One hit nul mě. A co Hej, tak... použil? No, nevím, hned ti to řeknu. A... Teďka v mě použil Waterfall. Tak Hej. to jako myslím, že stačí. Ty krása. Chci ho paralyzdul. Teď otáčím, otáčím uši. Pojďte, pojďte. Ten jinak toho velkého Gyarados se musím nějak dostat do thumbnailu, ale je obrovský, jak nevím z jaký pozice. Myslíš, že na něj bude fungovat jako kamenný útok, že se vznáší? Jo, on je na půl lítací. Hej, to jsou pecky! Přežij to ještě jeden útok, paralýz... to je v prdeli. Pardon. Tak druhý pokus. V pohodě. Druhý pokus, to dám, já už to mám teďka promyšlený. Jo, no Thunderbolt jsou čtyřnásobní efektivita. Já bych mohl dát Magnemite, když ne, on Magnemite nedá žádnou pecku s Thunderboltem. Já bych to viděl na paralýzu, hele, v prvním kole, že bys mu mohl švihnout. No, to jsem v podstatě skoro udělal. To by určitě zabralo. On má teďka docela low healthka, on má tak Doraž ho! osminu. Doraž ho! Čověče, Nebí! to nezvládnu. Končí, podívej, jde dolů. Je na červených, no. Já jsem umřel. GG, OK. Tak jo, tak já to healuju a jdu tam. Tak já mám level 70, hle. Mě šetřej. Jak ne, Ice Fang, jo. Tak nevím, jestli dopadnu líp, hele, než ty, člověče. Já si tam hodím jenom krátkou pauzu, prosím tě, jo? OK, tak jo. A já mám stejně dobrý záběr, takže já ho tady mezi tím Já. seřežu. Dobře, hned jsem zpět. A nebo on seřeš mě.
Tohle bude epický fight. Thresh sundává Ambrona, ale teďko Gyarados bude na chvíli confuse, že vůbec nebude vědět, co na ní dáme, co na ní dáme. Heracross jde do akce. Heracross jde s close combatem proti lítacímu Pokémonovi. Gyarados se sám ubližuje si, close combat dopadá. Velká síla, úplně neví. Druhý close combat, Gyarados je znovu zmatený, jde s životama dolů. Heracross mu dává těžký rány. Třetí kolo s Confusem, znovu Confusely, Heracross ho úplně zmátnul, je dole. A těžký expy, tyjo, až 4000 dolarů. 45, 46, Mega Horn. Lepší než Chipevy. Rozhodně. Nice, a dostal jsem Red Scale. Jo. Jo. Já jsem ve velmi epickém fightu tady po toho Gyarados z něj černou šupinu. Černou šupinu a to udělá potom co pak? Ještě nevím, ale vypadá to důležitě. Tak já to musím taky vyřezat, to by se mi nelíbilo. Když mě tam spectatit. Jo. Jo. Jsem tady úplně připravený, tyjo. Jsem to potahal s jedním Pokémonem, skoro. Když nepočítám ty dva, co umřeli na první ránu. Já nevím, já tady prostě nemám nic. Mně se tam vůbec nehodí ten ti dva moji nejsilnější do týmu, jako ten Tyfloslon a Captain Koule. Hele, já myslím, že stejně one-shot je úplně všechno jedno. Já jsem měl extrémní štěstí, že on třikrát byl zmatený a trfil sám sebe. Oh. Takže bych začínal být s něčím, co z něj dostane ten trash, aby udělal něco kamenného třeba, nebo i když možná něco normálního popravdě. A potom teda jak ty nejsilnější pokémony bych dal na konec, až bude zmatený. A on je frozen solid. Ty krásu, extrémní štěstí. Extrémní štěstí přesně, víš co. Já mám tu stardy, aby mě jako nevan hitnul. Jasně, abys mu dal paralýzu. Abych mu dal tu paralýzu. A on mi dá zrovna frozen. To je 10% šance. Hej, ale dá se z toho vůbec vysekat. Mně přijde prostě, že když to dostanu, že se z toho nikdy nevyřežu. Ale je to podobně jako hypnosis. No, tak to začíná jít pěkně do kopru. Pojď, to dáš, běž na ní. Vůbec se ho neboj. Dej mu největší ránu, jakou můžeš. Udeř ho silně. Au, jaký trash, on je trash, ne, já nejsem trash. Je to trash? Vůbec se s ním nebav. Hej, tak tohle bude chtít intenzivní trénink, jako. Udělej ho, tyjo, ať bouchá sám sebe. No, já právě se dívám, že asi nemám nic confuse, jako. Nebo on po trashi bude confusely. Jo, on se vlastně hitul, já se dívám, no. Jakmile proběhnou dvě nebo tři kola trashi, jak on začne hitovat sám sebe. Dal ho? Hej, a proč začíná? Nedal. Tak já nevím, tak já asi nevím, mám teď zkusit ještě jednou, do třetice všeho dobrého, třeba nedostanu frozen. Jasně, pojď, teď to půjdete, teď vůbec nebude tušit. Já nevím, abych na ní vzal vlaštovku, ale já si myslím, že vlaštovka nějak jako extrémně nepomůže oproti třeba Captain Cole. Ne no, a ten Ice Fang. Já mám blbý podstaty prostě na tohle, abych to vybojoval. Ale já myslím, že tady na toho Gyarados se asi nebude nic dobrýho, protože on má co má? On má trash, když nemáš něco kamenného nebo železného. Potom Waterfall, když máš něco železného, potom když máš něco kamenného, tak taky, že jo. Mhm, Waterfall tam má ten jeden ledovej. Dračí Pokémony, ty jak je sundá Ice Fangem. A co používal na Gengara? Něco tam taky měl. Jestli má Crunch možná. Nebo něco takovýho, tak já myslím, že to mají hele docela vymazlený z tady toho frajera. No, vypadá tak rozhodně. Jinak ten jeho level je podle toho, jaký máš ty nejvyšší level, tak 20+. Jo, fakt? Takže když máš Alkazového 55, tak on bude mít 75. Takže kdybych je všechny dotáhl třeba na, jo, když je všechny dotáhnu na 55, tak budu mít jakoby, jo. Tak na tom budeš jak větší šance. Větší šance na výhru, no. A už začíná zápas číslo 3. Epický zápas. A opět Ice Fang pro začátek. Magnemite přes turdy to tam drží. Je tam ta paralýza. Ne, jsem flinchnutej. Oh. Já se z toho rozbrečím, kámo. Já z toho nebudu. Ty krásu.
Tomu se říká být smolař prostě. Dělal aspoň trash? Zatím nedělal trash. Ty král, to je strašný. Ne, zase mě van hitnul, co... Captain Cooley končí na ránu. Co přijde teď? Alakazam. Já se to měl dát obráceně. Já jsem měl dát první to Alakazam, protože na toho použije trash. No, že bys to z něj vytáhnul? Ne, tak on nepoužil trash. Aha, je chytřejší. Co Polivek, co s ním udělá? Já musím asi... Já bych ale asi teď použil trash, teď použil trash. Okej. Okay. To je pravda není. Poslala. Ne, teď bych tam potřeboval... Jak? Tak příště začíná s Polivekem. To půjde určitě, to bude ten trik. A Gengar to tam posílá. Těžký damage, dva zásahy. Pozor. Pozor, teďka dostává bomby, jo, od toho plynu se, on se teda nezdá, jo, ale... Oh, je to tam? Pozor. Ne. Oh, rip. No, tak jdeme na intenzivní trénink asi. A na obzoru vychází slunce, tak já bych to viděl, že bychom tady, hele, zapíchli tu epizodu. Já to tak taky vidím, a v příštím díle já udělám asi stadion a pak ho zkusím znova. A v příštím díle se pravděpodobně ještě podíváme do toho raketáckého doupěte. Jo, a já tam asi potrénu, nebo někde potrénu. Protože... A potom Gyarados skončí. Musí, tak víš co, když není, když s Magnemitem level 25, tak ono je to těžký, no. Mimochodem, já jsem našel Pokéball Max Ether. Max Ether? Mhm. Ether. Tam schovaný vedle schodů, když jdeš k Gyaradosovi. Tak, a ty jsi v Pokécentru? Secret Power bych asi mohl prodat, ne? Ne, já jsem v obchodě. Jo, to klidně můžeš prodat. A Hidden Power tuším taky, co ju najdu. Už jsem tady taky. Jej. Hidden Power, to je odpad. Jo, teďka, jo, tady. Secret Power, Hidden Power, Já si koupím nějaký Great Ball třeba. 10. Tak, já mám 36 tisíc. Já mám 22... Mám 220 tisíc, to mám 22 tisíc. Já nevím, spočítej nuly. 22 250. Víš to. Ještě můžeš potáhat trenéry. Takže, tohle teda by bylo všechno pro tady tu epizodu. Takže pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, nazdar. Čau.